Děkuji, pane předsedající, vážené dámy a pánové, vážená paní opět nepřítomná ministryně Maláčová. V posledním měsíci v médiích proběhlo poměrně hodně zpráv o pedofilních skandálech v německých a rakouských mateřských školkách ve spojitosti s takzvaným projektem Original Play. V rámci tohoto projektu chodili zcela cizí lidé do mateřských školek, kde se po zaplacení jistého finančního obnosu objímali a mazlili či tulili s dětmi, s cizími dětmi. Poté, co bylo několik dětí zneužito, příslušná ministerstva v Berlíně a postupimi, ale v poslední době i jinde, tento projekt zakázali. Jsou k tomu relevantní odkazy, mohou posloužit. Očekávala bych, že k tomuto samému kroku přistoupí plošně i vaše ministerstvo, protože jak mám opět velice dobře a z několika zdrojů odzdrojováno, Original Play pod různými názvy působí i v České republice. Byť tedy zatím, díky bohu, nedošlo k žádnému zneužití. Zkušenosti z Německa a Rakouska hovoří jasně. Neměli bychom nechat tuto věc vůbec zajít do stavu, ve kterém to skončilo v Německu. A byla bych velice ráda, kdyby Original Play, hra, která ohrožuje bezpečnost našich dětí, byla na území České republiky zakázána a zcela jistě zmonitorována. Myslím si, že by se o to ministerstvo sociálních věcí mělo začít zajímat a chci vědět, jaké k tomu máte materiály a zda o tom víte. Děkuji. Děkuji.